Zdravím vás u dalšího videa z Call of Duty Open Bety. Po předchozí zkušenosti mám trošku obavy, protože jsme narazili na cheatera, sakra těžkýho cheatera, který automaticky střílel, automaticky mu to zaměřovalo, takže se proti tomu nedal vůbec hrát. Ostatně to jste mohli vidět taky na mém kanále, je to na videu natočený. Já doufám, že už na takového nenarazíme a že si pěkně zahrajeme, aspoň trochu. A jdem se na to vrhnout, jak opět máme herní mod War. A teď si vezmeme brokovnici a tou druhou zbraní kulometem. Takže se na to jdeme podívat. Jdem na to mrknout, doufám, že nezdechneme hned. Jsem se lekl. To jsou zasraný kempy. Ti šmejdi, tady budou kempit pořád. To je prostě na ranu, protože vy sem přijdete, myslíte si, že už je tam mrtvý a on tam kempí zalehlej někde vzadu. Pěkně na hovno. Tady už se dva kidi zase hádají o nějakou kravinu. No co už. To bylo vždycky a bude vždycky. Teď jsme jednoho krásně sundali, když tam stál v okně. To teda nevím, co tam dělal. Rychle změnit. Tady sem se hodí snajperka. Ha, tak to já. Určitě by takhle zaměřil. Líp než já se snajperkou, jasně. Kámo, ještě chvíli mě to vykládej. Jo, tak ten se tomu nevyhnul. Jaký sráč to tam hodil. Jo, takže já jsem byl těsně v tom okruhu, do kterého to střílí, jo? V tom okruhu, z kterého vám to dává poškození. To je jiná. Jasně. Jo, takže já jsem ho trefil, to byl ten von, ten stejný zmrt, na kterého jsem mířil. Ale já ho snajperkou nezabiju, ale on mě jo. To je fakt skvělý.
Ty vole, vy jste fakt géniové. Ty vole! To je zase nějaké piču zvleze do okna, no to snad není pravda. To je nemožná hra toto. A Parchant jeden. Hahaha, ten stejný je zmrt. Jo, super, prohráli jsme to. A to nevadí. To nevadí, teď bude asi ještě nějaký pokračování. Tak uvidíme, co z toho vyleze. Snad to bude o něco lepší. A nebo taky ne? Prej jsme asi dohráli, tak to netuším teda, jak to mají, protože někdy to hodí dál. A někdy se neděje nic. Takže fakt teď nevím, jak to mají tady v té hře. Jak to chodí, jak to funguje. Jestli je to na první defeat, což se mně ale nezdá, protože už jsme takhle jednou hráli a prohráli jsme to a pak se zase otočili strany a oni měli útočit na nás. A my jsme měli bránit. Takže podle toho fakt netuším, jak to má vypadat. Nebo co se tady tímhle sleduje. Ale pozitivní věc je ta, že tady není cheater. Takže si aspoň trochu zahrajem, doufám. No teď musíme čekat ještě 13 vteřin na meč. Než bude další kolo. Takže zatím hrát nemůžeme, musíme jenom sledovat tuhletu nezajímavou obrazovku. No jinak, jsou tady věci, které se mně líbí na tomhle tom Call of Duty a zase jsou tady věci, které až tak moc nemusím. Ale myslím si, že je to rozhodně lepší než ty předchozí díly, co teď byly. Když jsem zkoušel třeba Black Ops 3, tak tam už přes ty všechny vymoženosti. Ty borci potom měli nalevlený tu postavu, tak dávali neskutečný demíč a ani jste se nepodívali, neotočili, kde, odkud to šlo a už jste něco chytli, už jste měli v hlavě kulky nebo něco jiného. Super, dostali jsme prvního. To je dobrá věc. Defekt tam akorát stál, ještě jsem vystřelil, jinak bych byl mrtvý já. A to bych rozhodně nechtěl. Ale takhle je to OK. A
A hlavička padla. Jen to cinklo. Krásně to šlo. Doufám, že to stihnu opravit, než sem přijde. Jop. Protect the command post. Je to doma. Opravit v tom čase se mě to podařilo. To bylo šmejt, já myslel, že to náš. Teď už budeme muset dávat asi větší pozor. A teď už nás budou obklopovat ze všech stran. A nebude to tak jednoduchý. Jo, super, nepočítal jsem jenom s tím, že bude tak daleko. Myslím si, že bude někde blíž za těma dveřma. Teda dveřma, no a tím, co odpálili tou zdí. Provizorní. Takže tak. Musíme dávat bacha. Jo, už tam šli zvrdi. Hej, ten tam asi kempil celou dobu, protože jinak by tohle to nevěděl. Jsou takový šmejdi, co tam stojí jenom a kempí celou dobu, než někoho zabijou. To jsou bastardi. Tak rychle, rychle. Pak. Ježíš Maria, to jsou takový blbý killy tohleto. To jako vážně. Oni nám to zabrali. To si děláte prdel. To není pravda. To je blbost. Ty vole. No dobrá. To tady postavím aspoň, ať mám zase body z toho. Uvidíme dál, co bude. Tady toho jsem teda vzal jen tak naslepo. To jsem nevěděl, jestli trefím na jednu ranu nebo ne, ale šel hezky. Zatím se nedostali ani k 1%, aby ten most. Aby ten most začali spravovat. To vypadá celkem nadějně. Jop, je tam. Until
A sakra. Ty vole, letělo kousek ode mě. Je nějaký sniper. To je špatný, to je špatný. S tím budou potíže. Hup. Ten šel. Tam někdo běžel. Na těsně by ho měl jinak já. To je bastard. Já jsem si měl zaměřit prvně jeho. Šmejde. Ty vole, to není možný. Šulini. Děláš si prdel? Odkud to kurva šlo? To už není normální toto. No, aspoň, že jsme to vyhráli. Jako může mi někdo vysvětlit do prdele, jak tahle ta hra funguje? Nevidím tam žádného kokota a on mě prostě vidí? To není asi normální, ne? Fakt, některé věci jsou tady úplně na hovno. A upřímně si myslím, že to bude spíš průměrná hra, takže nebude nějak extra o co stát. Je z toho za chvíli. To bude zase jenom ohraná písnička, kterou moc lidi hrát nebudou. Na kterou se rychle zanevře. To jako fakt? To bylo do prdele. No a teď třeba byly dvě kola. Ten kempič tam stál. Jo, dobře, tak nestál, přiběhl tam. To šlo aspoň vidět z toho videa. Že tam jenom nekempil. Ale že tam přiběhl. Vzpomněl, tahle ta zbraň je takzvaná olejnička, ne? Tuším. Yeah.
A už tady máme nastavenou výbušninu. Odkud, bastardi? A teď bychom jim to mohli zabrat. Jop. Si vezmu tady tuhle zbraň, protože ta se mě celkem dost líbí. Uvidíme, jak se s ní bude hrát. Si myslím, že to zase taková sláva nebude. Ale to se uvidí teprve. Jako zaměří se s ní celkem dobře. To říct nemůžu ani půl slova. Jo, tohle to nemám rád. Teď si vezmeme garanta a potom dáme odstřelovačku. Nikdo nebyl, jsem jenom zkoušel, kdyby náhodou. O, super, máme kill. Tím jsem ani nepočítal. To je hodně dobrý. Ale stejně asi tady tu zbraň nezačnu mít úplně rád. Jeb ho, Archan se krásně vystavil. Tak, teď by to mohli trochu vybudovat aspoň ten most. Doufám, že se jim to povede. Hej, jak to? Teď jsem mu dal zásah do těla. Tou snajperkou. Jop. Čel. Co? Co to mělo být? Tak, máme tady dalšího cheatera. Protože jste sami viděli, že on absolutně nic neviděl. Co se nám bude hodit teďka?
asi ta broka. Bych tak nějak typoval a řekl. A nikoho tam zatím nevidím. Na sakra. Jsem chtěl zaměřit, tak už ho zabili. To je smůla. Jo, toho byl. Toho jsme dostali, ten byl jasný, ten tam krásně stál. Oh, fuck. Hej, tak to bylo štěstí, to bylo super. Jop. Ten byl jasný. Ten si tam sám lehl. A nastavil se. Vylez, šmejde. Jop. Máme jednoho. Třeba bude i druhý za chvilku. Jej. To je blbý. To je blbý a na hovno. Kde jsou všichni? Jop. Do hlavičky. To nebyla hlava. Co to bylo do prdele? Takhle by mě nedal hlavu. Že bychom tady měli dalšího cheatera? No jako možný to je. Hodíme jim tam aspoň granát, když už nic. Čup, hlavička. To je krása. Tak to i ten vypadá, že to asi trefil nějak normálně. Ale ten toxic, ten je jasný. Ten to normálně určitě nedělal. Jo, máme ho. No, jestli to nebyl on teď, protože mířil sem a střílí to furt sem. Máme ho. Máme dalšího.
Oh, to se teď třepalo, ta obrazovka, že nebylo skoro vůbec nic vidět. Pak to jsou manévry. Hej. Na nás defeatnuli. No to nevadí. Ale to nebyla tak špatná hra. Tohle to bylo celkem dobrý. I když tady byl ten cheater, ten toxic, tak to furt nebylo tak hrozný. Hrát se to dalo. A jinak si myslím, že celkem v pohodě. Ten můj výkon, no, není to nic oslnivýho, ale nejhorší si myslím, že to taky nebylo. Škoda, že k tomu nejde něco napsat. Pardon. Že cheater byl třetí. Už mám 15, to skoro půl level. Ne, do prdele. Nechci další hru. Stačí. Nic. Další hra už určitě ne. Poslední, jo. Když se mě to zeptalo minule, tak jsem myslel, že vyskočím z kůže, protože se mě to zeptalo akorát po hře, kdy jsme narazili na toho cheatera. Připáme, co se odemčalo novýho. Jo, tady je ta STG 44, na to jsem se těšil, protože ta se mě fakt líbí. Jo, pak je quick draw, grip, reflexní zaměřováč. Vyšší, větší kalibr. Jo, tlumení pohybu při přimíření. Taky celkový plášť. 4x optika, to nezní špatně. Zrychlený střelí, zvětšený zásobník. A tohle to nevím, co je. To je jaká specialitka asi. Takže tady máme to STGčko. Jo, STG 44. To se fakt těším, až si s tím zahraju. A jinak, odemčala se nám nějaká druhá, nějaká sekundárka už. No ne. 1911 ještě ne. Ale Brenna máme odemčenýho. Sniperka ne. Brokka taky ne. Až na 18. A M1 a 1 karbín až později. Buffe 28. Je až na 22. Ještě jsem chtěl upravit tady tu sniperku. Tuším, že na to bude nová věc. A celkovový plášť. Jo, konečně bude zvětšený demíč. Tak to se rozhodně hodí.
Ballistic calibration. To se nám změní, když nevemu tu ballistic calibration. Přesnost. Tak to asi nechám radši tu přesnost, takhle jak to je. Teď bude větší damage, to už bude paráda zajistit. Brokovnice už je taky na 500, to je fajn. Grace gun je na dvojce. Už by se dalo dát něco k tomu. Nějaký to vylepšeníčko. Že sem dáme shotgun. Grace gun dáme. Quick draw. Ale houby. Tu Grace gun. No, můžeme odemčit tohleto teda. Který je lepší. Netuším vůbec. Zkusíme ten Types to. A uvidíme, co bude. Jinak ke Grace Gunu jsme dostali už co na výběr. Jo, zaměřovač. Typus to nic. Tak to si vydobijem. No. A to je pro tuhletu část ode mě opět vše. Já vám děkuju za sledování. Like velice podpoří. Pokud se vám video líbilo, jsem jedině rád. Oceňte lajkem. A já už se s váma loučím. Takže čau.